Dobrý den, já jsem frér, co boří mýty. A teď vám ukážu, jak se dá ožrát spící člověk. To tomu naleju do chřánu a do toho pije. Dívejte se na to. No tak teď můžu splnit pomákat. Ale nalejeme mu nějakou vodu na tu kuličku do popudu. On se zdá, že mu to nechutná, ale ve skutečnosti mu to chutná, akorát tento šok nebyl připraven. Je rád, že se napil, že byl občerstven. Očividně si říká, že si dá ještě jeden, ale... Ne. On nic nepovídal, to byl asistent. No. Je to takový ožralý jeden tady, Goldschmidt, no. Má bratku, ale jako chlap má rád, no, jakože nevím. Tak ještě si dá jednou páčku, jedno. Ty vole, jako podle toho, ty vole, jako všichni je to prdel nalejvat. A přišla inspekce, no, dobrý den. Buď si dát upadlo to ještě. To byl dobrý na tím muknem. Kubáku a nechci na chirurgii, vole. Ani do análu mi nic nestrkej, ty vole. To byly kundy a už tu nejsou, takže... Tady máš roštěnku, podívej, Golda. Hele, a to je čupka, co jí chlastá. Ale budu muset zhasnout, abych si tě nepoškrábal. A mám roštěnku nahoře a ještě je tam venku a... Ne, to nedělej, já chci ještě žít. Hele, a je to kola, nebo je to víno? Nevím, ale čuchni k tomu, co to je? Ty co tady chlastáš, tak to ochut, tak mi aspoň řekni, co to je. To jí to nedělat, ale prověrku jsem budu. já nevím, že teď ty vole, jestli to někdo dosud. A že to je víno nějaký. No tak tady vidíte, jak se dá opít člověk, který spí a očividně mu to nechutná, tak jako, já nevím, co to je za problém. Je to taky smrdí, ale to, já nevím, no. Abych to asi nepil, no. Pane Golda, zamávejte nám, prosím vás. Jenom zamávejte. Dobrý, no, ahoj. Mějte se, a utaptuj.